chceš mít Mac? Já jsem si psala poznámky. Ano, to chcu, to chci. Jo, chci. Pojedeme šalinou. Super. Tak já ti napíšu, co jsi řekl a jestli tam uvidíš, kde by mohla být chyba nějaká. Super, napíšeš to na dokumentu. Aha, vrátil jsem se na psaní. A co ty, co nového, co se děje u tebe? Pořád píšu, vrátil jsem se na psaní knihy, tak to je super, cítím se lepší, cítím se líp, protože něco dělám, tak to je super, mám termín do polovině prosince. Další, do polovině prosince. Jako, co jsem řekl, že chci... mám termín. Termín bude v polovině prosince, v půlce. To by šlo v polovině. Buď v polovině. Ale do poloviny. Ale taky do, ale tam musí být jiný pád. Poloviny, jo, druhý pád. Snažím se si udělat čas. Jo, víš, co myslím, jako... opravdu říkám oboji, jako snažím se si toho všimnout. Aha, snažím se si toho všimnout. Ano, snažím se si toho. Se si toho. Se si. Třeba, snažím se si z toho nedělat hlavu. Snažím se si z toho nedělat hlavu. Víš, co to znamená? Jo, jako... Nedělat si hlavu z něčeho? Jako... splese, nebo být matoucí, nebo... Jo, netrápit se tím, nepřemýšlet. Příliš o tom přemýšlím. Jo. Nebo lámat si hlavu, taky jsem slyšel. Přesně. Jsem si snažím slyšel. Se si z toho nelámat hlavu, vidíš, nedělat hlavu. Mm-hmm. Já končím, to nemá cenu tohleto. Kempovali jsme na 3 dny, 3 noci. Spal jsem v šíti, tak to bylo super. První den, jako druhý den ráno, jsme vstávali, jsme se prozbudili a viděli jsme mráz všude. Tak byl to minus 0 stupňů Celsia. Což byla challenge, výzva pro nás. Tady jsem si akorát všimla, že viděli jsme mráz všude pro nás. Když říkáš malé třeba pro nás, u tebe, na mě, tak se to říká mezi třeba. Což byla pro nás výzva. Mm-hmm. Jo, jsem závislý na to. Jsem na to závislý. Slovosled, jo, to se týče slovosledů. A ten slovosled byl i tady. Zatímco bavili jsme se. Viděli jsme hodně zvířat, jako los. A je další, které jsem se zapomněl slovo česky. Los a je to jedna slabika. Jako sob. Sob, byl to sob. Mhm. To je ten los a akuzativ je viděli jsme losa. Losa, jo, přesně tak, jako je to živý, tak. Přesně tak, losa a soba. Jako losa, soba, super. Mám 2 kamarády, kteří rádi chystat ryby. Aha. Tak hodně to dělali moje kamarády. Zatím co bavili jsme se nebo... Jo, a kteří rádi, a teď jsem nevěděla, jestli jsi chtěl říct chystají, a nebo chytají ryby. A nebo obojí. Aha.
rádi, kteří rádi chytají, chytáte to catch fish. Chystáte jako připravit se. Aha. A co jsi chtěl říct? Ty jsi řekl chystají. Ty jsi řekl chystají. Jo, ale... Já jsem myslela, že dělali jako večeři. Chystali ryby, ne? Aha. No, ale chtěl jsem říct chytají. Kteří aha. rádi chytají ryby. Trece, aha. přece. Voda, kterou jsme se napítili, byli z řeky, tak měli jsme přístroj na čištění vody. Mm-hmm. Tak to trvalo trošku dlouho taky. Jako nějaký filtr. Je to filtr a taky mám ultraviolet světlo. Ultrafialové světlo, mm-hmm. Které jako zabil bakterii. Mm-hmm. Jo, zabíjí bakterie. Jasně. Které zabývá bakterie. To mi fungovalo super, protože nebylo mi zlé, tak už žívám. Tak pořád žívám. I'm still living. Pořád jsem živě. Žiju. Slyšel jsem text v písničce, který byl Celý týden přežívám. Celý týden přežívám. Přežívám. To může být přežívat. Co to je? Jo, přežít, přežívat. Přežívat je to survive. Přežít, přežívat. OK. Jsem si koupil iPhone, tak kromě Androidu mám iPhone. Je to jako 3 verzi předtím, jako je to starší, ale to funguje. Všichni mě kamarádů si stěžovali tím, že zprávy vypadají rozdílně jiné, protože aha. jsou z Androidu a tak teď to funguje líp. A taky myslím, že to se mi bude hodit líp než Android pro firmu. Tak díky. A si stěžovali tím? Stěžovali. O tom? Že? Možná. Si o tom stěžovali? Stěžovali si na to. Mhm. Na to. Že zprávy chodí ve špatném formátu, nebo co jsi říkal. Aha. Ten tým už je pro mě záhada. Jako často myslím, že to chápu jako tým, protože v angličtině asi neexistuje něco takového. Neexistuje. Protože potřebujeme používat dvě slovy místo jenom tým. Mm-hmm. Jo, dvě nebo tři slovy, tak to je super, ale je to záhada. Protože je stěžovat si na akuzativ. Aha. Když chci něco dát do Instagramu, nebo nevím, bude to líp, myslím. Ty jsi řekl dát do Instagramu, že to bude lepší pro tebe dát do Instagramu věci. Tak to jsem řekl, nebo dát na Instagram? Dát na Instagram. Na Instagram. Deprve. Na Facebook. Oh, ok. Na tak YouTube. Nahrát na YouTube. Dát něco na Instagram, ale vidět něco na Instagramu, na Facebooku. Aha, jo. Konečně jsem dohnal všechno v životě, jako slovo. To dohnal, asi předehnal, tak mám dobrý pocit teď, protože není to běžný, jo, když nemáš nic na seznamu úkolů, a tak je to super. Celý týden přežívám, čekám, až to přijde, snad to vyjde.
bude víkend. No a já nedohlídnu cíle, přijde chvíle, kdy mi tělo v pěně dní utone po úco to čo to pásone